Já jsem Aduška, vítám vás u mého prvního videa, tohle je můj YouTube kanál. Jsem tady společně s Jirusem, to je můj kamarád. Čas! A dneska si zahrajeme Minecraft a myslím si, že se vám to video bude líbit a budu natáčet. Jsme si mohli natěžit nějaké dřevíčko. Tak teď ale tady vidím velkou kejvku. Tady bude v kejvka. Ok, tak to se mi líbí zatím. A já to mám první wood, takže bychom mohli totálně potěžit. Já myslím, že by to mohlo být dobré. Jo. Mohlo, no. Já stavím bugla hra totálně, že už se mi to ukázalo jako ve woodech. Jakože v plenkách. Aha. Tak se podíváme tady na tu kejvku. To vypadá dobře. A vidím tam i dripstone, takže potřebujeme najít víc stromů, protože úplně tady v okolí nic není. Jo, máš pravdu. Je, to je taky další kejva. A to je docela pěkná. Já myslím, že bychom mohli si natěžit irony a udělat takovou menší základní bejsku, menší ještě ne úplně s baráčkama a toto, no. Mohli, ale nejdřív bych našla teda nějaký stromy. Protože tady očividně žádný nejsou. Hele, vidím tady strom, tak já si jdu pro strom. Pak se vrátím. Hi, Toma. Já nemám meč. Máš nějaký styky? Nemám, já právě mám jen crafting. Teď jsem tady našla dříví, tak jdu teda těžit dříví. Kam já nemám třeba styky, nemám ani dřevo. GG. Se mě nepotěšilo. Já třeba musím mít všechny nástroje, pak se udělám jiný. Já jsem u té první kejvky, kde je ten dripstone asi. Já tady zatím těžím dřevo. Tak se máš. Jsme něco 21. Takže když už tady to. Hele lidi, určitě tam hoďte like a odběr. Jasný, a mě taky. Dneska jsme dosáhli hranice 40 odběratelů, takže moc za to děkuju. Jo, Jirky, hranice 40. Jo. Teďkon půjdeme jen teď by to mohlo jít jen tak dál. Dám ho do popisku, jo, můžete mu taky hodit odběr, ale hlavně mě. Jo, hlavně, ono si to zaslouží. Jo, tak každopádně je to moje první video, že jo, tak proč ne, že jo? Jo. Jo, tady je to další kejvka, taková trhlina, dá se říct. Jo, já mám se mi líbí. To je mega. Já budu tady v té trhlině, teda tady je taky dripstone, možná se potkáme. Jo, já jsem viděl tvůj name tag právě. Nevím kde, ale jsem ho tady někdo viděl. Ok, tak já jsem šla na špatnou stranu, nebo možná, počkej. Jo, šla jsem na špatnou stranu, ok, tak to musím zase vyplavat. Teď jsem slyšel vodu, jak tam někde plavala. Aha. Když já to dělám vždycky špatně, to uhlí. Pavouk, kámo. Já jsem tady v té kejvce. Tě ošahává ten pavouk. To je teda prase. Lidi, neberte si z nás příklad. Jo, neberte si z nás příklad. Tam je země. Pro mě země tady ta kejvka je docela malá. The fuck? Ajaj. Nevídaný kamarád. Nevídaný. Ok, mám nějaký ty. Kámo.
Jestli mě zabije skeleton, tak se budu stydět. Tady toho dripstone je fakt hodně. Jo, tak tady je docela dost zombíků. No, co dost hodně, no. Jdou po mně 2 zomboni. Jsem úplně nechtěl, ale není to taky příjemná situace. Že? Tady je strašně... V té makevce je strašně málo věcí. Lapis lazulit. Já už tady vidím iron, tak to určitě hned natěžím. Kolik máš ironu? Už mám docela dost ironu, 7. Mám 5, mám 6, mám 7, mám 8 a tady jsou ještě další, takže ještě... Lidi, myslím, že bychom mohli udělat tak 3 videa a pokud byste dali asi tak 5 lajků, tak kdybychom dali fakt 3 lajky, tak možná bychom z toho mohli natočit i série, jako jestli chcete. Jo, klidně. 10 dílnou bychom mohli udělat, nebo 20. Pak bychom si mohli zahrát i nějaký různý jinačí hry pro víc hráčů. Třeba Roblox, ale to ještě nevíme. No, anebo Fortnite, nebo Stumble Guys, nebo něco takového. A jo, no. Among Us. Teďko na mém kanálu bude vycházet zhruba za týden Among Us série, kde se šli, že jo? Jo. Já mám pocit, že jsme si to docela užili. Jo. Já tady mám hodně ironu. Ještě já jsem teďko viděl tvůj name, tak já to mám strašně málo, já jich mám teprve 10. Já už jich mám 15, už mám 16. A ono to je tím, že to je ten dripstone. No, to nevím jako co tím myslíš tím dripstonem, ale ok. Že tady překáží. Jo, ještě tady je ironu jak nasekáno. No přesně. Kam já mám takovou kejvku, kolik máš ironu? Já už jich mám 20. Já 17 a jdu pro další. Kam tady? Hele, tady mám docela málo. Jo. No jich je tady u mě, jich je docela dost. Já myslím, že to... Jo, já myslím, že to je hodně dost. Ty vogo. Hezky. Já si udělám nějaký torčky, protože je docela tmá. Já jsem přišel na tvoji kejvku. Ty vogo, tady je docela dobrá trhlina. Jo, je... Wow, kam tady je trhlina. Ale tady to je naše, aha. Ne, tady jsou 2 zombíci, kam, já mám strašně málo životů. Další iron. Tak tady je to mega dobrý, tady je hodně iron. Ne, ježiši, ne, kam, ne. Já jsem se odpověď. Jak to? Kamu, řekni mě, až nebude noc. Cheat! Já mám totiž půl srdíčka. Jo, takže já chci zdrhnout skeletona, ale... Neúspěšně. Podaří se ti. No. Silnější než já. To nevadí. Já jsem ztratil tu kejvku, no tak to je ještě prekérka, no. GG, ovečky tady jsou. Tam vidím toho skeletona. Já tady vidím asi 3 skeletony a moje věci někde. Hodili by se mě, jo, tady jsem někde scípnul. Táčí hlavičkou a já jsem zrovna chtěla jít dolů, protože tady je docela mega dobrý loot. A tady všude vidím irony, takže se dost zase... Já vůbec nevím vůbec, kde jsem umřel, takže... Jo, už to vidím. Jej. Vidím své věci. Vidím lapis, mám vzít lapis? Jako jestli bude hodit na enchanty, tak jo. A já spíš využívám ty desničany. Kam nezabije mě zombík, ne, se cítím prostě trapně.
A tady už je ten, jak se to jmenuje? Jaký stone? Ten tak... Kámo, jestli mám to, já jdu A zabít. já už asi půjdu nahoru, protože Shoot! už mám docela jako dost iron, mám 36. To myslím, že nestačí. Ne, kam po mě do pavouk. To zvěrstvo nenávidím. Kam já tady mám vedle sebe Enderman, já se na ně no už jde po mně jeden. Tak to vyvod. Mou! Já jsem se na jednoho podíval. Ajaj. Vesnička! A tak to není ajaj. To je vesnička. Jo, tady mám vesničku. Já potřebuji jít za tebou. Třeba mega dobrý. Hej, není to jak 99, zde se podíváš na mapu, hele, tam ne. Přinesu ti bedu. Kom tady je jídla? Kamaráde. Kde se ti líbil? Skeleton! Děláš si srandu! Děláš si srandu! Dělej! Ne! Se potřebuji zastavit. Ne! Shit! Dobrý, Come on. dobrý. Mám srdíčka full, to není dobrý, ale... Oh shit. To třeba vykrádám nejvíc. Já jsem myslela, že se podělám, kámo, já jsem se takhle lekla. Pardon za to řvaní, jako, já jsem se lekla, já jsem myslela, že nevím co. Už je den? No. Ne, ještě ne. A bude už den? Ještě ne. Nebo jak mám zjistit, kdo bude den? Tady to není 99 nocí. Kámo! A už začíná den. Ne! Já nevím, kde je ta kejvka! Ne! Ne! A do nedru to bude ještě horší, kámo. To jestli chcípneš v armoru, tak jsi v prčicích. No. No tady dám ještě chvojtičku. Tady spaluju úplně všechno. Teď tady hoří kostlivec. Mám novou čepicu. Hele, já jsem se hezky napapal. Já vlastně 3. Jo, vidím vesničku, kámo. No jo, ty jsi tak, já tam za tebou půjdu. Vidím 2 baráky. Jako jeden barák, ale je dvojitý, takže jako 2. Já už jsem je vyutil všechno. No to je právě hrozný. No kámo. Kámo, nemůžeš mi něco dát? Ne, Proč ne? protože už tady vypěkám maso. Kámo, dělej, vole, tak to. Chceš taky stejky? Jo, klidně. Ok, ti dám. Hodili by se. No já jdu do té vesnice, blbej. I když to tam máš celý vyloutění. Právě proto jsi zlej. No ale jako jdu ti donést maso, jen ještě tě tam můžu jako zmlátit. Už bys mě zmlacoval, jestli mě zmlátíš, tak já tě zmlátím ironovým mečem, tak jako. Ne, já mám taky. No, já mám lepší. No, Mám ještě sekiru, která dává větší damage, jo, takže pozor. No, já mám úplně všechny ironové věci. Mám ještě iron brnko, víš co? Legit. 100% legit lidi. Jo. Že mi tady žádný manhunt nehrajem. Počkej, není tady ta. Mám docela rýmu dneska. Já jsem někoho zdrhnul od té vesnice a už se ani nepamatuju kde. Alo, hungru. Ještě, že nechcípneš na hunger, kámo. Já jsem... Taky můžeš. Tě vidím, čau! Aha, to je Iron Golem. Čau, bra. Čas, já tě vidím. Čau. Chceš? Co?
A druhý jídlo. Maso. Holala, staj se Miko, holala, bude z tebe fiala. Kam nemají tady? Chceš ten steak? WTF? WTF? Chceš ten WTF? steak? Jo, a to nějaký Chceš ten- buglí. Jo! To nějaký buglí, dík. Ježiši, já nemám bloky, kámo. Tak seš v prdeli. No sen, no. Kamo, to jak je buglí. Tam jako, že se ten bloky zabral. Tak, pojď, kámo. To je hustý, to mě baví tady skákat takhle. A to je i tady. To je i tady. Tak to jsem ještě v Minecraftu nikdy neviděla. Je mrkev. Hele, Jo, pojď za lidi, mnou, já ti ukážu, Lidi, takže kde tam to, kde samozřejmě bychom mohli dejte ten like a odběr. bydlet. Jo, pojď za mnou, pojď za mnou, pojď za mnou. Čekej. Tady se vemu. Jo, lidi, dneska má svátek. Kdo má dneska svátek? Neznám. Ne, dneska má Pojď za svátek. mnou. Dneska má svátek Jolana, tak kdo napíše do komentu Jolana, tak mu dám srdce. Jo? Pojď za mnou, pojď za mnou. No, napište to. Hele, já myslím, že bychom... Kde seš? Pojď tady. Tady jsem, Já ale já myslím, že- potřebuji pec. Já už mám... Já ti dám, já tam mám všechny fornejsy. Já myslím, že bychom se mohli zabydlet někde tady, na té planině, blízko vesnice. No, ale teď jsme skoro vůbec nic neudělali. No mohli no, jestli chceš. Ale budeme tady Já muset myslím, že všude bychom- dát torčky, jo? Aby tady nebylo toto. Já myslím, že v příštím videu bychom všechno mohli dokončit, že už bychom si mohli začít už dělat takovou mini farmu takhle, jak si. Jo, jasně. Pojď za mnou. A to tady takzvaně osvětlím. Hele, takže tady je tohle a tohle. To hnědý je na maso a tam tady tohle je na maso, tady na čem skáču a tady to je na rudy. Tady tohle je krafťák, jo? Znáš? 1, 2, 3, 4, 5. Takže jo. Okay. Já jdu pro uhlí a mám pocit, že jsme mohli tak trochu ukončit to tvoje videjko. Wow. Mohli no. Hele, Hele, pokračování určitě vyjde zítra. Pokusíme se, aby vyšlo zítra. Kdyby ne, tak pozítří. Hej, označ si tady tuhle postel, na který skáču. Jenom na ní klikni pravým. Já vím, co mám dělat. Hele, jo, takže já teď půjdu dolů pro uhlí a jo. Myslím, že jsme to mohli ukončit teda. OK, tak lidi, já si myslím, já doufám, že se vám to video líbilo. Zanechte like, odběr. Zanechte určitě, kámo! Mě zase tady vypl se ten, no. Takže určitě lidi tam hoďte like, Odběr. a zvoneček. A u dalšího videa. A u dalšího videa čus! Čus.